Nechoď mi do záběru! Výborně. A jeden vedle druhého, kurva, sobotkový jsou taky. Jeden vedle druhého. Kolem garáží. Kde je ta rovina? No, zás já. No. Kdo? Mladý, mladý? Já nevím, já nevím. Yeah.
to ruma, zima. Tu tady jste stavili spolu nějak tady? Tady to... Pane řediteli. Navrhl Pavel Krajcár tady trať. Místní Pavel Krajcár s Radimem Stavaričem a s místní starostkou. Teď už dvě mají odjety, teď... Však tuto a ještě pak je trup, jo? No. Dělal se jich tam, že... To je tomu vlastně... Máte poprvé, ne? To je poprvé tady, jo? To ještě. A zimilu? Slyšíme se? Slyšíme se. Tak. Já jsem hlavně ráda, že jste tady všichni. Že se nikomu nic nestalo. Perfektní společnost. A nebudu to zdržovat. Třetí místo. Martin Kole a brácha Lukáš, jestli je to tak. Druhé místo. To máme. Petr Kežo a Jaroslav Henik. Krásné první místo v kategorii hobby. Oldřich Musil a David Kovanec. Namaste. Ze Skala jsem čekala Ostrava, Opava, Brno, Skáji, ale gratuluju. Děkuju za rýžoviště, krásné ceny vám pořadatel Pavel zařídil a hlásím rozchod. A opět bedna, třetí místo, Rostě Gajdoši a Váča.
Strašík a Miloš Reár. To je ten pán, ten první? To je ten druhý. Na prvním místě, já už nevím, jak to říkali, Sněhulák Jarda nebo Jarda Sněhulák Jánoš? A děkujeme moc. Mějte se.